Starý rok končí. 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! A v tom novém chce být lepším otcem, lepším synem i lepším člověkem. Chci přestat prodávat trávu. Já chci jenom tebe. Jenže všechno bude jinak. Ty, pojď se mnou. Já nic neudělal. Dělej! Drama podle skutečné události. Hej, co to sakra je? Já nic neudělal! Co ty, vyjďte ho na pokoj! Poslední stanice. Ve čtvrtek ve 20.15 na Joy Cinema.